to je pro dnešek úplně všechno. My se s váma s Týjem a s Krtečkem loučíme. Pohádku. Co říkáš, Krtečku? Připomeň pohádku. A ty jsi šikovný, Krtečku, děkuju moc. Takže ukončuju hlasování o pohádku nad přání. 3, 2, 1. Teď. Nehlasujte, vše je rozhodnuto. Mějte se krásně a ahoj. Ahoj.